blbý. Hej, to světlo mě fakt sedá. Co tady? Měl jsi tady, tak je to lepší, že? A to úplně to nemůžu. Budeme doufat, že tohoto vystačí. Samozřejmě zavřeme si okno. OK, takže musíme mluvit dosti glatějc, protože nám šumí mikrofon a pak se to celé k***ví, jo? Takže, začneme jednoduše. Okay. Takže čau, já jsem Korny a tohle je další video, které jsem si pro vás přichystal. Tentokrát je to ze série Way to Dream, kterou jsem tak trošku zaostal, zanechal prostě v pozadí, dál jsem nic nenatáčel a teď jsem se rozhodl prostě uvést to všechno na pravou míru, říct o tom, co se děje, jaké komplikace se vlastně udály a o čem to vlastně celé tohleto video bude. Já doufám, že se vám bude líbit a tady to je. Ten klobouk mám kvůli toho, že mám na hovno vlasy, prostě mám divně udělané vlasy nebo tak a chtěl jsem zakrýt prostě aspoň tím kloboukem, doufám, že vám to nějak nebude vadit. Jedná se o to, že tyto videa se posouvají stejně tak jako má tvorba, jako to, co dělám, jako to, co mě baví a snažím se posouvat čím dál tím víc na větší a větší level. Snažím se vlastně každé video z této série udělat trošku jiným způsobem, trošku jinak to sestříhat, trošku něco jiného tam dát, aby to zase něčem jinak vypadalo a tímto si zkouším vlastně svůj edit, abych věděl, jak na další videa. To si myslím, že je všechno k této sérii a já si myslím, že se můžeme vrhnout na témata v tomto videu. V poslední době vlastně jsem nevydal až tak často video, protože vlastně nebyl na to čas, díky tomu, že jsem nedal maturitu, jak někteří víte, nevíte, to už je na vás. Nedal jsem maturitu, budu ji dělat až v květnu, chodím na brigádu, snažím se a díky tomu, že chodím na brigádu, tak je tam celkem dost problémů okolo úřadu a takovéhle věci, takže si to musím pořád zařizovat. Nemám prostě spoustu času, co jsem měl předtím na to, abych natáčel a dělal videa. A když už teda ten volný čas mám, tak samozřejmě, že ty videa se snažím vymýšlet. Teďka už jsem vám samozřejmě i říkal o 2 projektech, co můžete vidět, co jsem psal na mých facebookových stránkách, ne fanpage, no prostě nějak tak. Vlastně tyto 2 projekty, co budu chtít dělat, tak stále promýšlím, protože nejsou až tak jednoduché, abych je zvládl sám, po případě s takovou technikou, jakou mám a prostě chci to pořádně promyslet a napsat si scénáře, které samozřejmě ještě nemám. Projekty mám připravené, ale v takovém způsobu, že jeden projekt je něco jako dokumentární film, který vlastně nevydáme ještě hodně dlouhou dobu, protože se bude připravovat strašně dlouho a strašně moc lidí do toho bude zapojeno. Tudíž to bude velký projekt pro mě jako pro amatéra. Já se na to rozhodně těším, protože z toho budu mít nové zkušenosti a podobné věci. Čekám a jsem rád. O tomhle vám zatím jakože víc nemohu říct. 100% vám mohu říct jenom to, že prostě v roce 2016 ještě neuvidíte tady žádné video tady toho, co se vlastně chystá. Malinký kousek, něco o tom prostě, ne. A tak se dostáváme k tomu druhému projektu, o kterém bych chtěl rád mluvit. Nebudu to rozvídat až úplně do podrobna, protože nechci, aby náhodou tam byl nějaký ten copyright, nebo víte co, že by mi to náhodou někdo potom převzal a začal to dělat po mně, nebo prostě začal to dělat dřív, než to začnu dělat já. Nechci vám to říkat až tak moc, ale je to něco jako česká stand-up comedy, kde já si vemu od herců audio, kde vlastně od nich vypráví příběh a já si na to vytvořím vlastní obsah s vlastníma hercema, ale přesně na to téma, tak aby to bylo aspoň trošku zábavné. Já už jsem to viděl samozřejmě, inspiruji se Američanama, co to točí a je to vážně super. Já si myslím, že tohle ještě nikdo neudělal. Chci já s takovými lidmi, jakými chci, s tím, čím chci já a prostě celkově, jestli se mi to povede tak, jak budu chtít, tak si myslím, že by mi to mohlo ohromně pozvednout celý YouTube a celý YouTube channel prostě pozvinout výš. Tímto se dostáváme vlastně k tomu poslednímu tématu, o kterém se chci v tomto videu bavit a je to o vaší podpoře. Já jsem strašně rád za to, že mě někteří z vás opravdu podporují ve všem, co já dělám. Jak už sdílíte mé videa, nebo mě odebíráte, popřípadě sledujete každé mé video, každý můj krok. A nebo prostě děláte pro mě první, poslední v tomhle smyslu. Já jsem strašně rád, pro mě to strašně moc znamená, když to asi neuvědomujete, co to pro ty lidi, pro ty youtubery vlastně znamená takováhle věc, i když prostě na to někdo kouká. A on jde vlastně jenom o to, aby na to někdo koukal. Normálně v reálném životě přijde za mnou člověk a řekne mi prostě, že mé video bylo o něčem, bavilo ho to a užil si to a já jsem strašně rád, mě to až hřeje na srdci, prostě je to takový divný pocit, nevím jak to vám vysvětlit. Na druhou stranu musím říct, že poslední dobou tím, jak jsem vlastně nevydával videa
a nějak se to nevyvíjelo dále, protože jsem vlastně měl ty své problémy a takové ty blbosti okolo prostě toho, té brigády a maturity a tak dále, tak strašně ta sledovanost klesla a to je mi celkem líto, protože já se snažím udělat něco, co by vás mohlo zaujat, ale prostě být to něco, co nedělá úplně každý, co by mohlo být prostě odlišné od českých youtuberů, nebo prostě youtuberů v tomhletom okolí, co vy ostatní sledujete, aby mě něco napadlo. Jde o to, že prostě, že... to je jedno. Podívám se ještě na to. Okay. Jo. Už jsem na YouTube dost... Ne, jsem na celý YouTube. Ale nevím. Vám děkuji za to, že jste to sledovali, určitě to pro mě hodně znamená a ode mě to asi všechno pro tohleto video a určitě u dalšího dá. Zase, čau.